nám vlítlo. Dádo. Udělej. Něco tam mu vlítlo do pusínky. Dádo. Máma tady byla, no vidíš Dádo. to? Dádo. Hele, udělej. Ty ho chceš vyfotit, no zrovna teďka to nebylo. Dádo. Všichni to je krásný. To pošleme to bábě, no. Dádo. Pošleme. Dáda. Dáda. Taková malá opička. Malá opička. Dáda, opička. No. Jak on si udělá s tím obočím. Soustředěně. Jo. Pěkně, na co byste se koukali, kdybych nedělal Když byste se hodili. Hele, udělej, Dádo. Táta. No, to krásně říká. Táta, máma. Tady. Krásně. Uh.